Milí posluchači, posloucháte nekonečné radionovely z Venezuely. Hrají Toňa Mimoňa, Juan Perverés, Don Celadon, Pedro González a další. Haló, tady Pedro González, kdo volá? Nazdar, Vedre. A Jarek, Caracas zdraví Venezuelskou Moravu. Konečně zase slyším to vaše nářečí, Jarku. Všechno do E. Ha, ha, ha. Co je novýho? Jenom velem, Vedre, že tetka Vidláková už to má za sebou. Už je kožená. Slyšíš, tetky už jí zpěvají. Žena nevěsta, dneska kožená. Už nikdy nebudeš sestřížená. Joj, tetka Vidláková zomřela. Tak tetky, že? Už nikdy nebude přestřížená. Joj, to si neujem představit. Já byla včera přestřížená. Mami, co to je přestřížená? Kušuj, děvči, co nešťastná. Ticho, tetky, jsou tu děti. Tak jsi to slyšel, Vedre. Pořád se něco děje. Vedro, už je to zapojené? Promiň, Jarku, musím končit. Don Celadon se už probudil. Tak už jste se prospal, Done Celadone. Tu kabelovku nám už zapojili. Můžete to vyzkoušet. Co to má znamenat? Co dělá na kabelovce Jan Sněhokopčaník, moderátor venezuelského počasí? Dobrý večer, možná se divíte, že nejsem na veřejnoprávním kanálu, ale já tady na kabelovce zatím vypomáhám. Takže co nás čeká ráno? Sraní. Pane bože, to jsem nečekal. Jo, sraní teplotou. Já se vyděsil, že mi sem kolegové z kabelovky napsali sraní a oni mi tam napsali jenom sraní teplotou. -3 až 0 přijdou přízemní mrazíky. Bude vátýho východní vítr 4 až 6 metrů a teď pozor, musím to říct za sekundu. Tak to je můj konec. Za tohle se určitě budu škvařit v meteorologickém pekle. Slunce v buši. No jo, Jan Sněhokopčaník. To je celý on. Dám tam radši veřejnoprávní televizi. No prosím, Alexandr Šalala, to je jinačejší gigant. Gigant jeden hlasatelská. Šalala. Buenos, hezký večer, chlapci a rajčata. Promiňte, děvčata samozřejmě. Totiž před chvílí jsem dojedl chleba s máslem a rajčaty, který mi manželka namazala k svačině, tak se mi to popletlo. Dnešní venezuelníček vám přináší další díl z cyklu sociálně demokratických pohádek. Hezký večer. Dobrý večer. V Jíčíně skončil sjezd sociálních demokratů a loupežník Rumcaj se vrátil do lesa Řáholce do své jeskyně. Tak si představte, Manko a Cipísku, že ode dneška budeme loupit po novém. A to už si to richtuje od Jíčína kníže pán. Rumcajs mu skočí do cesty, namíří na něj flintu nabitou žaludem a povídá: dej sem, co máš, jsem sociálně demokratický loupežník. A myslím to upřímně. Dobrou noc. Slyšeli jste nekonečné radionovely z Venezuely.